Tak dnes jdeme na Datárn Expo na výstavišti. Uvidíme třeba jízdu v elektrickém autě. Podívejte se, tady je napsaný vchod zde. Protože jsem slyšel, že tam bude možnost se v tom elektromobilu projet, tak jsem se na to docela těšil. Pavilon P, to je ono. Jo, tohle. A už jsme tady. Našli jsme to docela rychle. Tady vidíte čekající dav, protože se otvíralo 10 hodin. A my jsme tam byli o něco dřív. A když se probudí? Doufám, že za chviličku. Když tak on se za chviličku probudí, to bychom na něho počkali. A hned v úvodu jsme viděli robota. Už se mu tam něco ukázalo na displeji. Jsme si nemohli nechat ujít. On mluví polsky. No ale jak vidíte, nebylo to nic moc. A robot. To se na nás dívá. Dostával jednoduché příkazy. Jo tak. Něco mi to připomíná, nemáš toho robota doma? Takovýho toho, srdci toho. Ziga nebo Zigo? Ziggy. Ziggy. Tam je další robot, už jdeme. Jo, dívej se, on začal blbnout. Tak ahoj. Vidíte, ten taky jenom robota. Tančí. Máš ten lupen? Jo. V úvodu nás překvapilo, že jsme dostali ke vstupence zdarma. Perfektní sluchátka. Musíme je hodnotit, že jsou skvělá. Bezdrátová. Mají i rádio. Je v nich i paměť. S odstupem teď, když to tady komentuji, tak říkám, že jsou super. A sluchátka jsou... Takže děkujem. Ano. Ale vidíte, že batoh. Jít se podívat na Datárn Expo. Děkujem. Se opravdu vyplatilo hned v úvodu. Tašku, takže nejen to ty věci. Svezení tím elektromobilem, ale i spousta dalších zajímavostí nás tady čekala, hlavně děti. Si tady vyzkoušeli ty počítačové hry. Tak co, určitě to funguje? No, se hýbe šipkama. No, chodíš tím druhým, že? Což bylo úžasné. Takže jsme si tady chvilku takhle pohráli. Matičky. Chceš to zkusit? Je, pistola, víš. No ale postupovali jsme dál. A já jsem si šel vyzkoušet i virtuální realitu. Taky jsem to měl na sobě poprvé. A byl jsem trochu zmaten. Tak mě vidíte. No. A nechceš tam jít se nota střílet jako dělat tu virtuální realitu, to je lepší, pojď. Jo, polož, tam se střílí. No tak... Pojď tady za pánem. Dívej. Nějak moc tady mě to nechytlo. Abych řekl dívej pravdu. Dívej se, jak tam dědeček sedí. Já to domluvím tady stále. Realita, virtuální realita, to byla dobrá. Ale já v tom ty zkušenosti a nějakou tu zábavu tak moc nevidím.
Něco jsem tam sestřelil, ale to bylo tak asi vše. Tady byli zkušenější borci. I nějaká ta pozornost. Tady potom nějaké ty trenažéry automobilové. Vidíte, že se třásl i monitor dokola. Tak, taky zajímavé. A tady byla první věc, která nás zaujala. Byla to elektrická koloběžka. Tady to malý kolo. To mini kolo. A já, protože jezdím na tom Berupu, tak jsem si to chtěl vyzkoušet. A tady mě vidíte, která? A jo, ten, jo. Stoupnu na to a... Myslím si, že to není špatný. Že ten pocit... Tak jestli to bude lepší než ta tvoje, jo? Té jízdy bylo na tom skvělý. Opravdu se mi to začalo líbit. Musím to ohodnotit jako skvělá věc. A určitě bych se nechal na takovou koloběžku ukecat. Teda, jestli je to jak ten tvůj Peru. Tohle je pane brzda, tohle je plyn. Jasně, takže si to šel zkusit. Ale to ani není potřeba, to brzdí dobře. To, jede to samo, nejede to. Nemusí se odrazit. Podívejte se. To je jako bezpečnost. Brzda, no. Na páčku, plyn na páčku. A jak se na to zvyknete, tak je to skvělá věc. Jo, trochu opatrněji. Tak to nás tady docela překvapilo. Fakt co to říkáš? Je to taková sranda? Stála za to. Že je to pohodička? Za ten test. A líbila se nám. Ta brzda elektrická, ta brzdí, dobře. Já se brzdí, no. Co to stojí? Stojí 15 920. Ale myslím, že tady bude nějaká potom elektrická stanoviště v rámci jakoby stupně na radárku, takže to bude nějaký elektrický, které musí vyčkat, že to se podívá na jiného bezdánku. Děkujem. Ne, to se klasem, a jaký to má dojezd ještě? A 40 km. To bude testovaný na rodice s 70 km člověkem, takže 70 km. Třeba je 30 km. Tady byly elektrické motorky a skutry. Potom jsem se tady díval na tu virtuální realitu. Tam to vidíte i na té obrazovce. Moc jsem to nechápal. A pokračovali jsme dál k těm elektrickým automobilům. A tady to je. Jo, můžu se do toho podívat? Jo. Tak jsem se sedl dovnitř. A proč jsou tady někde jízdy i v tom autě? Ano, přesně tak, venku jsou jízdy. Takže se v tom dá i projet? A kdybyste chtěl, měl zájem, tak u nás se tady vyplní takový dotazník a vlastně pak půjdeme. Tak já bych se v tom chtěl projet, to jako tady projedu frektickým BMW. Vyplnil jsem dotazník a není to prý problém. Ty jsi ještě se mnou? Můžeš se mnou? Určitě můžeš. Tak dobře, tak pojedeš se mnou. Nakonec pojedeme všichni, tři. I z kluky. Tak tady se otevře. Tady se otevře. Ty, bere, jo.
Můžete se přidat? Určitě, můžete. Perfektní. A můžu dát, Je jenom pro čtyři, takže... Je homologovaný pro čtyři. A pojedete na silnici nebo jenom po areálu? Ne, pojedeme po areálu, ale jenom čtyři bych poprosil. Dobře. Ne, dobře. Jo, klasika, tak tady tímto jsem to zavřel správně, ne? Jo, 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 to je jakoby madlo a tady je vlastně pak to otevírání dveří. A jo, tady toto je otevírání dveří. Jo, jo, jo. Přesně tak. Takže pojedeme tady no. Ano, vlastně, výborně. Slyšíte vlastně nic? Ano. Jo, už vlastně to už bylo nastartovaný. No a už jedeme. Vlastně nic nejde slyšet. Záběr i z druhé kamery. Jak krásně tiše jsme odjeli. No fakt super. Dobrý. Musím říct, že ta elektromobilita už je tady. Jo, tak tady je takový prostor. Pro ty věci. Je to zvláštní. Jedeme potichu. Rolls Royce by nám mohl závidět. Pořád vlastně slyšíte, že ta převodovka je vlastně tady bezstupňová. Takže vlastně takže se šlapí jenom cukance vlastně. Ještě poprosím, se připoutejte. Aha. To je zvuk, že jsem nepřipoután. No, no, no. To vás donutí se připoutat. No. A tamhle to ukazuje tachometr jako digitální, že? Jo, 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 to je vlastně rychlost, pak tam vidím vlastně, jestli jakoby ta baterie teďka spotřebovává tu energii, nebo ji jakoby rekuperuje. Aha. Což znamená vlastně, když já brzdím, tak vůbec jakoby nemusím brzdit brzdou, ale jen pustím vlastně ten plyn a vidíte, že jakoby to zpomaluje to auto. Jo, zpomaluje docela fest? No, právě jakoby vůbec tady není potřeba používat tu brzdu. Chápu, to je něco jako, že brzdí motorem, když jo, to přesně jo, řeknu. Přesně tak. A ona jakoby zároveň vlastně dobíjí ještě tu baterii, takže... Jo, to je skvělý. Takže šetříte tu elektřinu. To je na rovince, vám aspoň ukážu, že to je aj živý auto. Výborně. To vlastně má nějakých 184 koní jakoby v přepočtu. No a ty baterie vydrží na jak dlouho? No, tak to vám přesně asi neřeknu, jakoby myslím si, že tady... Je, tak to je pocit, jako když startuje letadlo. Přesně tak, přesně tak. Je to, to mám... jakoby na takový malinký autíčko, je to překvapení. Jo? Je to překvapení? Co na to říkáte? No na to jí. Podívej se. No ale takhle, když se bude akcelerovat, to by se zase brzo vybilo, ne? No, tak samozřejmě je to prostě ten dojezd jakoby na úkor toho způsobu jízdy, no. Tam vám to ukazuje, že 128 km. Jo, 128 km je vlastně jakoby na tu elektřinu ještě. A aha. Vlastně pak je tam ještě ten motorový generátor, co jsem říkal, ten 0,6 nějaká jakoby motor. Jo. A tam ještě vlastně 128 jakoby km mi to může dobít. No, tak to není špatný, takže abyste ten kombinovaný je de facto nepřišli o to, že zůstanete někde stát. Jo, přesně tak, přesně tak. Kdyby kvůli tomu to tam je, no. No tak skvělý, tak to máme dneska hezký zážitek. No. Já nevím, jestli tady bude projít. No, asi nejde. Tak já tady otočím. Čím to tady ještě šlo projet, tak nevadí. Můžete zase přidat, to je krásný pocit. Když to takhle zrychlí. Jo, jo, jo. Tam vlastně jakoby ta elektřina prostě nepotřebuje žádný ten průběh vlastně toho spalování a ničeho, takže ona jakoby účinkuje okamžitě, no. Jako je to dobrá budoucnost. Jo, já si taky myslím. Já jsem pořád o tom snil, ale říkám si pořád, že to je ještě cenově dost vysoký, ale ono to klesne. Přesně tak, jako půjde to všechno. Se budeme tady v tom, budeme vzpomínat na to, jak to hurá celé ty motory. Přesně. Tak se vracíme zpět. O to jsme vyjeli. A tady mě vidíte. Moji premiéru i skluky. První jízda elektromobilem. Děkujeme tak, za tu jízdu, to bylo skvělé. Že jsme si to mohli takhle vyzkoušet. Tak, já vás tady vyhodím, ještě se to pak srovnám. Jo, dobře, děkujem. A tak, oni jsou tu doma. Děkujem. A tím bych se dneska rozloučil.
a zase někdy příště. To bylo bez brzdy. To nejslyšet? Ne. Jo, normálně se brzdí, že když se spadá... Ty dáme na toho včetlo! Víš, já ti něco řeknu. Pedál noha pryč a pak to brzdí motorem. A jak to brzdí, tak se ta baterka dobíjí. Máme úplně všechny informace.